Hezké odpoledne. Je tady přehled událostí z našeho okolí. Začínají minuty regionu. Obyvatelé části Doubravy se konečně dočkají vodovodu. Finanční škrty mohou narušit síť sociálních služeb. A fotbalisté Krnova v 25. kole krajského přeboru porazili Janovice. Obyvatelé části Doubravy dosud berou vodu ze studen. Vlivem důlních činností ale vody ubývalo natolik, že obyvatelé museli zažádat o vybudování vodovodu. Ten by jim po letech měla obec konečně zřídit. Pan Rudolf žije v Doubravě od narození. Poslední roky mívá ve studni tak málo vody, že mu to kolikrát nestačí ani na koupání. Když přijde návštěva, tak se na záchodě splachuje jenom to nejnutnější, co je třeba. No a bohužel další okolnosti s vodou, nějaká automatická pračka, myčka, zbytečné. V Doubravě i v dnešní době probíhají důlní činnosti. Desítky lidí se právě kvůli nedostatku vody z Doubravy odstěhovali. Po letech se ale vedení obce dohodlo s důlním podnikem a tak by během pár týdnů v problematické oblasti měl být konečně vybudovaný vodovod. Tady došlo vlastně k dohodě mezi náma, oni samozřejmě přibírají veškeré škody, které vznikají těžební činnosti v této oblasti. No samozřejmě oni se jsou vědomi naprosto toho, že vlastně ta těžba má vliv teda na tu ztrátu té vody v těch studních, takže je prostě úhrada v tomhle případě vlastně 100%. Za tu dobu, než vyřídili vodu, tak už 6 sousedů umřelo, takže teď už to čeká možná i na nás. A pak už tu vodu třeba nebude třeba dělat. Vodovod je vodovod. To se nedá nic robit. Bez vody víte, že to nejde ani nic. No. A my tu čekáme na tu vodu, že to se vyřizuje 3 roky nebo 4 roky a furt přijdeme za starostkou, jo, už se to bude kopat, jo, a už se to bude kopat a nic se neděje. První tekoucí vody by se někteří obyvatelé Doubravy měli dočkat už příští týden. Důlní podnik sice uhradí celou výstavbu vodovodu, přípojky a poplatky za vodu si však obyvatelé Doubravy budou hradit sami. Lucie Poništová, RTA Doubrava. V Moravskoslezském kraji jdou letos na sociální služby téměř 3 miliardy korun. Na dotacích od státu získal kraj 700 milionů. Příspěvek se přitom každoročně snižuje a síť sociálních služeb je tak v ohrožení. Jednou ze služeb nabízených neziskovou organizací Trigon je příprava na práci pro handicapované lidi a lidi s psychickými problémy. Teď momentálně děláme desky na... jak se to jmenuje? Takové. Jakoby na čaj. Přípravu na práci absolvuje 36-letý Petr každý všední den. Pokud by ale kvůli škrtům v sociální oblasti musela organizace tuto službu zrušit, byla by to pro Petra citelná ztráta. Člověk je doma sám, tak to tež není nic moc. Organizace dostává na dotacích každým rokem méně peněz. Přesto ale věří, že se jí chybějící peníze podaří nahradit jiným způsobem. Potřebujeme vlastně ty klienty získat pro ně nějaké zaměstnání u podnikatelů. Na sociální služby v celém kraji plynou ročně 3 miliardy korun. Současná státní dotace činí 700 milionů. Dotace ze státního rozpočtu se meziročně snižují přibližně o 10%. To znamená, že za poslední 4 roky, co začal platit nový zákon o sociálních služeb, ten pokles pro Moravskoslezský kraj je 40%. Vedení kraje předpokládá, že se objem finančních prostředků od státu bude dál snižovat. Není to problém jenom kraje jako zřizovatele, je to problém i obcí a i nestátních neziskových organizací, kterých v rámci kraje pracuje asi 260 a které se podílejí na tomto systému. Museli bychom to řešit tím, že bychom snížili investice. Jak se proti škrtům v sociální oblasti ohrazuje Asociace krajů, nám řekne její předseda Michal Hašek v dnešním pořadu Host dne. Jakub Bělák, RTA, Moravskoslezský kraj. Hasiči kontrolovali podniky na Stodolní ulici v Ostravě. V barech a restauracích zjistili celkem 26 nedostatků. Ty nejzávažnější spočívaly v přístupnosti a značení únikových cest. Jen 4 z 15 kontrolovaných barů a restaurací byly bez závad. Podry ve spolupráci s městskou policií připravují kurz na cviku sebeobrany. Je určen ženám a dívkám nad 15 let. Kurz by měl odstartovat na podzim a zahrnuje 40 hodin tréninku a teorie. Majitelé psů v Bruntále musí podle nové vyhlášky nechat své domácí mazlíčky povinně očipovat. Radnice eviduje ve městě v současnosti na 1200 chovatelů psů. Čipovat psy jsou lidé povinni nejpozději do konce září. Čipování zavedlo i město Krnov.
Fotbalový krajský přebor pokračoval o víkendu už 25. kolem. O postup bojující Krnov na svém stadionu přivítal Janovice. Domácí Krnov ve žlutém byl v prvním poločase aktivnější. V 9. minutě vyběhl brankář Janovic za vlastní 16. Míč se dostal k domácímu Krčmaříkovi, který ale z dálky minul prázdnou bránu. O 3 minuty později už domácí potvrdili svou nadvládu a do vedení je po přesné přihrávce Krčmaříka poslal Bartoníček. Hosté se do první vážnější šance dostali až v 18. minutě. Pařenicova střela ale šla mimo tři tyče. Janovice se ale branky přece jen dočkali a v 36. minutě vyrovnal Ondra. Do druhé půle vstoupili lépe hosté, své šance ale nedokázali proměnit. Postupem času začal diktovat tempo hry opět domácí Krnov. Dramatická situace nastala v 77. minutě, kdy janovický golman při zákroku nešťastně narazil do tyče a chvíli nebyl schopen hry. Rozhodující byla 82. minuta. Po krásném pasu Krčmaříka domácí útočník Šimčík zvýšil na 2-1. Skóre se do konce hry nezměnilo, všechny tři body tak zůstaly domácímu Krnovu. Bohužel druhý poločas domácí nepředvedli vůbec nic. Myslím si, že jsme měli více ze hry. Bohužel krutá porážka 2-1. Nedá se nic dělat. Jedeme dál. Bylo to hodně nervózní. My jsme měli v prvním poločase si myslím 3 tutovky. Nedali jsme. Pak se vždycky třepeme. Byli jsme trošku oslabení. Někteří kluci vykartovaní a ještě zranění. Ale důležité jsou teď pro nás 3 body. No. Tady už jsou všechny výsledky 25. kola krajského přeboru. Díky překvapivé prohře Pusté Polomy s Hájem ve Slezsku 0-3 se do čela tabulky vrátil Krnov. Lucie Poništová, RTA Krnov. Tolik dnešní minuty regionu. Za okamžik už ve studiu přivítáme předsedu Asociace krajů České republiky Michala Haška. Tématem rozhovoru jsou škrty v sociální oblasti. Já vám přeji pohodový zbytek dne.